opakuju už 20 let, že se to v 93. narodilo, protože jsme chtěli v Krudimi udělat nějakou akci, která by se lidem líbila, hlavně kde by se lidi sešli, aspoň jednou za rok by se přišli podívat na náměstí, něco pěkného pojíst, nebo spíš koupit a dobrýho pojíst, a to vlastně při 20. výročí máme takovou oslavu, jednak máme rok gastronomie, takže i příležitost to oslavit dobrým jídlem. A je to k neuvěření, že je to už 20 let, já si pamatuju ty dospělí otce rodin, který tady teďka tancují, který před těma 20 lety byli takový, jak to mám říct, no, takový ty ucha, který se učili teprve tanečním krokům. Tak je to k neuvěření, prostě stárneme všichni, ale myslím, že zůstáváme duchem mladý a ty obžinky budou pořád na svém místě tady v Chrudimi. Lidi si to už prostě nenechají vzít. Přišli jsme včera, jako jste viděli, že program máme pestrý, dneska budeme druhou část dávat. Pýtali jste se, kdy vznikl soubor. Soubor vznikl v roku 1965, takže za chvíli, za dva roky budeme oslavovat jubileum. A ještě byla další otázka. Jaké regiony tancujeme? My jsme jakože typický představitelé tierchovského folkloru, ale máme obsah prakticky celé Slovensko. Ako viete, slovenský folklor je pestrý, takže z každého kraja máme nejaký tanec. Takže vy ste vlastne ako potomci Janošika? Dá sa povedať, ja som priamy potomok. Aj keď už 51. tento, jak sa to povie, generácia, ale... Kolik máte tanečníků, kolik máte tanečníc zhruba a máte vlastnú kapelu? My sa môžeme pochváliť, že my máme dve kapely, cymbalovú muzičku a tierchovskú muziku, a je nás prakticky teraz v súbore 70 ľudí, a tu sme prišli len 40 kvôli miestu v autobuse. Nechceli sme brať prívez so sebou.
A jak to vypadá, s těmi kolektivními vztahy mezi děvčaty a chlapci? Už tam jsou nějaký sobáše a tak dále? Tak to je pravidelně, to musí být. To je, aj teraz je to dost taky separované, akorát Veronika je single sama. Ta si těž našla už. Ale jakože je veľa parov takýchto folklorných, ktorí spolu žijú. Len toto je dobrý, tento folklor pre slobodných, to už by som odporúčal. Kto sa raz vydá, ožení, by mal trošku prestať ubrať. Jak sa vám líbí Chrudim? Jak je o vás postaráno? Tak v tuto Chrudime ja som osobne prvýkrát. A akože toto mestečko sa mi veľmi ľúbi, čo sme išli peši, prešli. Krásne zachovalé pamiatky, že fakt je čo obdivovať. Ja vravím, že my nevieme, čo máme doma. Myslíme, že zahraničie, ale sami doma nepoznáme, aké máme krásy. To znamená, vy považujete Česko taký za domov? Samozrejme, však ja som bol Čechoslovakista, aj som stále, takže nám nerobí problém do Čech ísť, takže my sme doma stále. Mám hlad! Teďka poprosil pana starostu, jestli by jako kmotr této knížky mohl, abyste si nemysleli, že nějakou znehodnotíme. My jsme si ji takhle zabalili, aby jsme ji tím šampaňským neublížili, ale prostě křesta kvalita být musí. Takže ať se té knížce daří, ať se vám líbí, ať vám jídla z ní chutnají. Poprosím potlesk. Takže já děkuji všem přispěvatelům a všem autorům tohoto krásného projektu a budeme pokračovat v našem programu. No tak zrovna tady na místě jsme dneska dopekli, že se setkáme se souborem Kvítek z Hradce Králové co nejdříve, takže připravujeme vánoční koncert společně s hradeckými dětmi. A kolik máte svěřenců a jak to s tím dorostem folklorním je? Přibývají, schánějí se jednoduše chlapci, děvčata, jak to je? Nemám strach, že bychom v Chrudimi neměli děti, ba naopak. Dneska chodili hodně maminky, které stály s dětma pod podiem a ptají se, kdy zkoušíme, co si mají přinést na zkoušku, takže určitě folklor v Chrudimi bude žít ještě a žije. Kolik jich teď máte? Teď jich je 40. Co kluci? No, tak Vašek a Vojta a Honza a tím jsme skončili a pipláme si je ty kluky. Na kostelní věži za mnou právě odbylo 15 hodin
A proto bych vás rád přivítal na dnešním gala programu To nejlepší z úrody. A protože bych chtěl, aby to zahájení bylo oficiální, pozvu si k sobě pana starostu rodinského, pana Řezníčka, který určitě vám bude chtít povědět pár vřelých slov na začátek. Dobré odpoledne, chrudimští i přespolní. Využívám svého rychtářského práva, abych vás jménem města Chrudim i jménem svým přivítal na 20. obžínkách u nás v Chrudimi. Jak to bývalo v minulosti, obžínky, nebo jak někde i jazykovědci říkají, možné i dožínky, byly slavností, která na konci léta po žatvě byla chasa, která se chtěla bavit, protože úroda byla dobrá. Já nevím, popravdě řečeno, jestli naši zemědělci mají úrodu dobrou. Ale chci věřit tomu, že tím, že jste přijeli do Chrudimě, nebo vy chrudimáci přišli na Reslovo náměstí, chcete dnešní odpoledne strávit tak, jako trávili naši předci, v radosti, ve zpěvu, a pokud necháme tanec na ty, kteří to umí, tak i třeba v tanci. A pokud někoho z vás napadne si zatancovat i tady na Chrudimském náměstí, určitě pořadatelé, ani nikdo jiný se zlobit nebude. Tedy nechť toto rychtářské právo hovoří jasnou řečí. Radujme se, užívejme si dnešního krásného dne a v tuto chvíli by bylo asi správně, abych Štěpánovi Skopovému, který čas od času mě donutí k nějakým nepředloženostem, vrátil mikrofon a aby vás provedl dnešním programem. Takže chrudimské obžínky, 20. v pořadí, jsou otevřené a neď si je všichni v radosti užijme. Tady! Takže já mnohokrát děkuji panu starostovi a řekl bych vám něco k tomu programu dnešnímu. Letošní rok Chrudimi je rok gastronomie. Proto i my jsme se pokusili zaměřit první část programu tak, aby ty produkce, které zde budou předváděny, se vztahovaly nějakým způsobem k jídlu nebo ke gastronomii. Takže v první části si každý ze souborů, které tu uvidíte, připravil ze svého programu něco o jídle. A v té druhé části dnešního odpoledne uvidíte už klasický folklor, kde vám předvedou vždycky ten svůj daný region, z kterého k nám přijeli. Jako první se vám tady představí zdejší a spolupořádající soubor Kohoutek, který vám ukáže takovou legrační oživlou píseň o jídle, kde uvidíte, že i s tím jídlem bývají někdy pěkné trampoty. Takže příjemnou zábavu. Můj zlatý Honzo. Tak jo.
už nemusíš.
člověku, že dobré špatným se neopází. Dívka má něžný cit, chlad dostal jí zabít, jak lásta prošla, tak zažívá si. Zároveňčí kalečky představil hosta nejvzdálenějšího, a to je slovenský soubor Rosutet ze Žiliny. A protože jsem opět byl líný se učit, co si o tomto souboru, tak jsem vzadu přemluvil krásnou Marušku, kdy vám svůj soubor představí, tak prosím. Dobrý deň, srdečne vás vítam v mene folklórneho súboru Rosutec zo Žiliny. Náš súbor funguje od roku 1965 a v súčasnosti je jeho organizačným vedúcim a choreografom pán Štefán Mucha. Umeleckým vedúcim súboru je Tibor Mahut. Vo svojom repertoári sa Rosutec zameriava predovšetkým na región Terchovej, avšak máme tance, piesne a hudbu aj z iných regiónov. Dnes, keďže sa tento program má týkať jedla a pitia, sme si pre vás pripravili žartovný vareškový tanec a potom ešte jeden tanec, ktorý sa týka metly ľudstva, pálenky. Prajem vám krásny deň a príjemnú zábavu. Thank you.
jako první opět přichází národopisní soubor Kohoutek, který si pro vás nachystal tance z Chrudimska. Já je to ještě nevím, ale už se nám blíží. Takže teď uvidíte v podstatě druhý blok dnešního pořadu, který už se neváže k jídlu a pití, bude to jenom hezký folklor z regionů, z kterých nám přijeli soubory. Takže příjemnou zábavu.
začátek z kapci
pěkný dom. Pošácí je pěkný dom, mezi pěkným sromovým. Mám tam jedno pocečeně, mám tam jedno pocečeně, žádný za ním nechodí. Mám tam jedno pocečeně, mám tam jedno pocečeně, žádný za ním nechodí. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Muziko, a teďka dupák. Dámy se máma reko, až mi bude 100 let, až mě zuby vypadají, nebrojte kole. Já se nechám, já si jsem
dětství já mám černou, takhle maličičkou já mám černou, takhle maličkou. Ona líhá ve vsi, žádnej mi k ní nesmí, já mám černou, takhle maličičkou já mám černou. Thank you.
Povedajú, pekná je.